Ahoj třeťáci, v tomto týdnu si zopakujeme sloveso have got, neboli něco mít, něco vlastnit. Toto sloveso má dvě části, have a got, dvě slova. Ale není to nepřirozená věc, i v českém jazyce něco takového máme. Například říkám sedni si, nebo posadíme se. Jo, i naše česká slovesa jsou některá se sponou, i to anglické používá tady tu druhou část. Nesmíme na ní zapomínat. Když něco mám, neboli já mám, tak řeknu I have got. A to tomu říkám, že je to první osoba. Jednička jsem vždycky já. I have got. Pod podměty podtrhávám rovně slovesa vlnovkou, vidíte zeleně. Takže jeden podmět a dvě slova od toho slovesa. I have got. Ty máš, řeknu you have got. Ve třetí osobě máme tři osoby. Za kluky používáme he, za holky používáme she a za věci a zvířátka dáváme za jméno it. A říkáme he has got, on má, she has got, ona má a it has got, ono nebo to má. Velmi často také používáme zkrácenou formu tohoto zápisu, kdy používáme s písmenkem tady tou čárečkou. To je nejmenší písmenko anglické jakoby abecedy a jmenuje se apostrof. Takže v první osobě neříkám I have got, ale řeknu I've got. Už to řeknu jenom na dvě slabiky, zkrátím ten výraz. A normálně se have píše have, h a v e, a tady ty dvě písmenka h já zkrátím touhle čárečkou, takže z toho h mi zbyde jenom tady to v, které už napíšu I've got. Ten apostrof musí mít ve slově svoje místečko, tak to slovo tady přeruším. I've got s mezerou, já mám. You have got udělám you've got, ty máš, zase s mezerkou. Za kluky říkáme he's got, protože v plné formě bylo he has got a řekli jsme si, že ten apostrof zkracuje tato dvě písmenka h, z kterých nám vznikne tento apostrof a už z toho celého slovesa zbylo jenom jedno písmenko s he's got, on má. She's got je za holky, ona má a it's got je za kluky. A na webových stránkách školy najdete, já si vám to takhle zvětším, ať se vám to lépe čte, přeložit mi tyto věty. Já mám knihu. Takže mám já, mám jako sloveso, ale vy už víte, že to mám, má dvě slova have a got a už musíte vědět, jak se řekne knížka. Ano, a toto jsou všecká slova, která tam najdete na těch webových stránkách. Ty máš kočku, on má pavouka, ona má psa a to nebo ono má čas. Čas se řekne time a píšeme time. Tak, druhá část toho slovesa, když něco mám, logicky taky potřebuju říct, že já něco nemám. Já si vás zase takhle zmenším a v tomto případě používám vazbu haven't got. Je tam to slovíčko n, písmenko n, not, haven't got. V první osobě já nemám, řeknu I haven't got. Ty nemáš, řeknu you haven't got. A he, she, it ve třetí osobě kluci, holky, zvířátka a věci používáme tvar hasn't got. Vidíte, jak u toho apostrofu je to vždycky přerušené. A teďka ještě vysvětlím, co nám ten apostrof zastupuje u záporu. Máme have, not, got. Já to nevlastním, já to nemám. Ne se říká anglicky not ve vazbě se slovesem. A tady to písmenko o nahradím tím apostrofem. Takže k tomu have přidělím tady to písmenko n, vidíte, že mám haven, a z not to o nahradím apostrofem a zbyde mi tady samotné t haven't got. Tak, podíváme se, co máte za domácí úkol přeložit. Máte opět na webových stránkách školy a najdete tam já nemám sestru, takže já se píše samozřejmě I. Teď máte sloveso nemám. V angličtině to bude zase haven't got. Musí mít vždy dvě ty částky. V češtině máme jedno sloveso nemám, v angličtině dáváme dvě.
heaven, God a sestru už miláčci musíte umět. Potom ty nemáš bratra, on nemá zvíře, ona nemá velké okno, jo, window, a to, nebo jakoby zvíře, nemá nový pelíšek. A nový pelíšek se řekne new bed. A poslední součástí tvoření vět, máme kladnou větu, zápornou, je otázka. Tak, a v otázce se vždycky ptáme, have you got? Tam ten podmět dáme do prostřech těch dvou sloves. Have you got a red t-shirt? Máš červený tričko? A odpovídáme, yes I have, popřípadě no I haven't. A vidíte, že to slovo zase u toho apostrofu je přerušené. Have you got blue jeans? Máš modrý rifle. Have you got a black jumper? Máš černou mikinu. Have you got a blue hat? Tolik té otázce a teď se ještě projdeme, jaký máte domácí úkol. A domácí úkol přeložit. Máš zelené tričko. Tak to bylo hnedka v nápovědě. Máš modré boty. Má on, v češtině můžu říct, máš nové aut, má nové autíčko. A ten podmět tam vůbec nemusím použít. Ale v angličtině místo on vždycky musíte dát raději to he. Má on nové autíčko. Kdy má, použijeme ten tvar has. Has he got new car? Má ona starého kamaráda, místo ona zase řeknu she a ten tvar ve třetí osobě je has. Je to úplně stejný tvar, jako jsme měli tady ve třetí osobě u he, bylo to sloveso has. Má na konci písmenko s. Takže ještě jednou, tady v té otázce mám have you got a fish, máš rybu, ale když tvořím otázku na tu třetí osobu, na to he, she a it, tak jako sloveso používám slovenčko has. Has he got a drentma? Tak, poprosím vás do školního sešitu přeložit ty těchto pár větiček, ofotit a poslat na moje kontakty z webu. Děkuji a držím palce, těším se.